požádali mě, já myslím, že většina ho zná, ale přesto jsem si napsala, že pár bodů, aby jsme si připomněli, kdo to vlastně byl. Byl takže můj táta Jaromír Nečas. Aha. Jaromír Nečas byl dlouholetý redaktor československého a českého rozhlasu. Byl cymbalista, skladatel, folklorista, pedagog, dramaturg. Bůh ví, co ještě všechno dalšího, byl to takový renesanční člověk. Stál u vzniku řady legendárních nahrávek, včetně rozhlasové balady pro bandy Husy na provázku, folklorních alb Hany a Petra Ulrichovi, prvního alba Hradišťanů, dlouhohrající desky muziky Petru, Čechovců, Hudkovi, Vandrovali hudci. Pak jsem si vzpomněla, že i osvětimanskou muziku s tou taky spolupracoval. Pro český hudební svět objevil fenomén world music. Například v oblíbené a úspěšné sérii relací Barevný zpívající svět, který se vysílal rozhlasem na Vltavě a taky s tím objížděl různý malý divadelka hudby. Jako folklorista spolupracoval i s řadou českých a moravských divadel. Můžeme se sešli tady parta z Kyjova a z Morava, moravanský paní Háj. Ta úvodní písnička, kterou budeme zpívat, je právě věnovaná Jaromíru Nečasovi a obci Břesovice, protože ona je tak Břesovice se zpívá a patřila ještě do doby, kdy jsme se mezívali Jaromírovi na chalupu a ona jsem zval, jak už tady starosta říkal, a my jsme u něho zpívali a tuhle písničku jsme si vlastně vymysleli, tak aby jsme ho nějakým způsobem potěšili. Takže zazní tady první písnička Březovice, Březovice. Březovice, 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 zaspíváme si tam vždycky převelice. Od času do času, u jary nám nečasu, když zahraje a zabrá nám slivovice. Od času do času, u jary nám nečasu, když zahraje a zabrá nám slivovice.